Tomáš, je dneska takový playoff utkání, sneslo ty nejvyšší parametry, souhlasíš se mnou? Souhlasím, akorát jsme do toho blbě vstoupili, prohrávali jsme 2-0 a proti týmům, proti všem týmům, ale zvlášť jaký tým má Kometa, tak už se to potom strašně těžko dotahuje, ale dostali jsme se zpátky, ale bohužel to nedopadlo. Trošku na mě vyšel začátek toho zápasu, nám tam super odskočil na 2 góly, ale my jsme se nezdali a získali jsme to naspäť a bojovali jsme až do konca a ukázalo nám to, aké budou play-off zápasy a určitě si myslím, že je na čom stavať a teraz sa prostě musíme připravit na tie ďalšie boje v predkole. My jsme chtěli samozřejmě vstoupit, líbilo to utkání, ale taky jsme tam měli svoje příležitosti a Kometa ty svoje využila a my ne. A v té druhé třetině si myslím, že jsme ještě přidali a tlačili jsme se hodně do ofenzívy, do zakončení a myslím si, že jsme tam po zásluze vyrovnali. Škoda samozřejmě, že jsme potom nechali zase Kometu odskočit na 3-2, ale srovnali jsme a myslím si, že po těch dvou třetinách to bylo. Tou druhou třetinou jsme se vrátili do hry. Vrátili jsme se zpátky do zápasu, ukázali jsme tu sílu toho mužstva, ale zase nám ten malinký kousek chyběl, no, tak já doufám, že teďka v neděli se na to dobře připravíme, protože to bude důležitý zápas pro nás a uvidíme, v jaký skoncíme pozici před předkolem. Jak jsem povedal, že to bylo nejlepší zápas z naší strany, ale byly tam dobré věci, na kterých treba stavať do toho predkola a ktoré aj my vieme, že je naša silná zbraň. V takhle dôležitých bitvách nechcete dotahovať prostě dvougolovou ztrátu. Navíc my sme vlastne v minulým domácím utkání prišli o 3 brankový vedení. Teď sme v Olomouci taky otáčeli zápas, tak samozrejme pro nás by bylo spíš lepší, kdyby sme od samého začátku prostě třeba i vedli. Určitě je to snaží, protože my se pak hrozně nadřeme a samozřejmě i těch šancí tam bylo dneska dost a kluci prostě tvrdě pracovali, ale samozřejmě je to v podstatě takový handicap, že i dneska jsme museli dotahovat ztrátu, což prostě je proti takhle kvalitním soupeřům prostě vždycky těžký. Z tvojí zkušenosti je dobrý, že budete v tempu, že budete hrát. Samozřejmě ten odpočinek je super, ale třeba když ta série dobře dopadne, tak to může být pro tým spruha. Tak kdyby byla nějaká záruka, že to dopadne dobře a rychle, tak by to bylo fajn, ale všichni víme, jak zrádný to předkolo je, takže si myslím, že prostě musíme všichni do jednoho se na to výborně připravit, dobře zregenerovat, protože těch zápasů může být hodně. Máme ještě jeden zápas, teda z poslední základní části a jdeme do toho zápasu, že chceme vyhrát, chceme se na čo nejlepší připravit na to předkolo a je úplně jedno, aký je super, my musíme předvést náš nejlepší hokej.